Navrhovatelka celé roky věřila, že se její manžel jednoho dne probere ze své iracionality a dojde mu, že by bylo lepší trávit čas s rodinou namísto kamarádů v hospodě. Už kolem toho bylo spoustu hádek, ale až nyní došla Dianě trpělivost. S Miroslavem se rozhodla rozvést a navíc ho žene k soudu za to, že opustil jejich společnou pětiletou dceru Anešku, která si ze dne s tatínkem pamatuje jenom to, že zůstala úplně sama na pro ni neznámém a děsivém místě. Jak v tomto rodinném sporu rozhodne soudce Alexandr? Zahajuji jednání Diany Kasalové proti Miroslavu Kasalovi v právní věci opuštění dítěte dle ustanovení paragrafu 195 odstavce 2 písmena A trestního zákona a ve věci náhrady škody ve výši 100 000 korun. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo ji chcete nějak pozměnit či doplnit? Samozřejmě, že trvám. Dobře, posaďte se. Diana se vdávala před 8 lety a byla celkem šťastná. Zpětně uznává, že svého manžela asi milovala víc, než on ji, ale s tím nebyla schopná nic udělat. Většina jejich problémů pocházela právě z toho, že Diana Mirkovi vždycky všechno nakonec odpustila, i když on svých přešlapů příliš nelitoval. Nyní už je toho ale dost. Diana podala žádost o rozvod a taky tento návrh. I ona má svou hranici a tu Mirek překročil, když ohrozil dceru. Prostě je to blbost, nic hroznýho se nestalo. Já se nechci rozvádět a ani nic platit nebudu. Jako proč? Vždyť je to moje manželka. Přece jí nebudu dávat žádný prachy. A holce taky nic není. Tak jaký trestný čin? Prostě ženský jsou hysterky a o tom to celý je. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podanou žalobou nesouhlasíte? Co jako s tímhle, jo? To vůbec. Ani náhodou. Takže nesouhlasíte? Ne, to nesouhlasím. Slyšet. Dobrá, posaďte se. Mirek je v manželství spokojený. Má za to, že každý vztah po nějakém čase ochladne a on se nechce stěhovat a ani si neumí představit, že by si sám zase začal uklízet a vařit. To jsou ženské práce. Kvůli jejich zajištění se přece ženil. Jednou si s Dianou slíbili, že to bude navždycky, tak to tak musí dodržet. Necítí, že by udělal něco špatného. Je prostě chlap a má rád pivo. A to je celé. Já jsem opravdu chtěla, aby Mirek s náma zůstal. Aby si víc všímal mě a dcery, ale to jsem neměla dělat. On s malou vůbec nechtěl trávit čas, ale já jsem mu ji vecpala. Myslela jsem, že když spolu prožijí hezký den, že si něco uvědomí. Že si ji bude víc vážit i mě, ale byla jsem hloupá. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste žalobu. Vážený soude, navrhovatelka podává žalobu na svého manžela, se kterým je v rozvodovém řízení. S odpůrcem má pětiletou dceru Anešku. Dne 21.3.2019 na první jarní den vzal odpůrce dceru na celodenní výlet, ze kterého se vrátil ale sám v jednu hodinu v noci a v silně podnapilém stavu. Nebyl schopen vůbec souvisle komunikovat, navrhovatelka proto oběhla všechny hospody v obci, až nakonec našla svoji dceru za jednou z nich pod starým veřejným věšákem na prádlo. Děvče mělo na obličeji krev a celé se třáslo. Když se dcera v nemocnici probrala, sdělila, že jí tatínek na věšák posadil a řekl jí, ať se drží a potom odešel. Když už tam byla moc dlouho a začalo se stmívat, zkusila slézt, ale spadla. O kamen na zemi se poranila obličej, vyrazila si několik zubů a bude mít jizvu na rtu. Navrhovatelka okamžitě podala návrh na rozvod manželství a v tomto řízení požaduje zaplatit odškodné pro svoji dceru, a to alespoň 100 000 korun. Dále požaduje co možná nejtvrdší trest pro naprosto nezodpovědného odpůrce za opuštění dítěte. Děkuji. Dobrá, paní navrhovatelko, postavte se. V jakém stádiu je v současné chvíli vaše rozvodové řízení? Pane soudce, to bude ještě na dlouhý lokte. Chtěla jsem s tím začít co nejdřív. Nevím, jak to dopadne. Protože jsi hysterka a ožrala. Já, že jsem ožrala? Ty jsi ožralej. Já jsem nikdy nepila. Jseš ožrala a maleš sami nesmysly, prosím Dobrá, tě. Uklidněte se. Máte nějaký problém třeba na... dohodě o vypořádání. Máme problém každý den, máme problém vlastně s čímkoliv a se vším. Protože proč? Protože jsi hysterka. Každá normální ženská by doma držela klapačku a byla sticha, jenže ty máš furt nějaký problém, jo? Kdybys ten problém byla normální. Si ty.
Dobrá, jen tak mimochodem, pane odpůrce, teď probíhá výslech paní navrhovatelky. Jo, vám to jasné. Jasně. Ano, takže laskavě v tuto chvíli mlčte. Tady padlo něco o alkoholu, takže se vás pochopitelně musím zeptat, paní navrhovatelko, jestli máte nějaké problémy s alkoholem? Pane soudce, já žádný problém nemám. Já žádný problém nemám a když jde okolo mě ožralej nebo muž od piva, tak je mi z toho špatně. Vždycky si vzpomenu tamhle na toho, co mám doma. Jo, to určitě. Já nepiju, já problém žádný s alkoholem nemám. Ty vůbec, jak přijela ta Dorota, ta Nikola z Ostravy za tebou, jak jste kaleli celý víkend, to si nějak rychle zapomněla, co? Kdy? Ty nemáš problémy. Co, kdy? Minulý měsíc to nějak bylo, jak přijela z Ostravy. Dobře. No, nedělej se, prosím tě, tady nedělej ze sebe nějakou chudinku. Pane odpůrce, já jsem se vás... Pardon, ale tak to je rozdíl. Neodpovídejte mi. Já jsem se vás na nic neptal a to, kdo s kým kalil, to je mně v tuto chvíli úplně jedno. Ano? To je. Dobře. Tak, to jsem chtěl slyšet. Tak, pojďme k onomu návrhu. Jak onen den vlastně paní navrhovatelko začal? No, jelikož můj manžel, teda už bývalý, málo tráví s naší dcerou čas, tak jsem chtěla, aby si prožili spolu den hezký. Prostě chtěla jsem prostě na první jarní den, ať si ji užije, ať se trošku konečně poznají a ať zjistí, co má vlastně doma za holčičku a... No, jak to pokračovalo? Se jí omluví a omluví se i mě vlastně zjistit, jako má báječnou dceru. Dobrá, ale pan odpůrce tedy se rozhodl uspořádat nějaký výlet? No, nebo... on přímo ne. Já no, jsem ona mě donutila, prostě tak to bylo. To bylo z tvojí hlavy všechno. Má trošku tak pravdu, protože já jsem mu ji trošku vnutila. Jako trošku jsem je vyrazila ze dveří, aby prostě prožili spolu hezký slunný den. Protože na internetu jsem se dočetla, že u nás na vesnici na hřišti jsou dětské soutěže jako pro děti, takže jsem prostě chtěla, ať stráví hezký čas, takže to byla i možná moje chyba, že jsem ho k tomu trošku donutila, aby se líp poznali. A zabalala jsem jim ještě k tomu i svačinu. Myslela jsem, že přijdou večer oba spokojení, usmátý a že k sobě najdou cestu, ale mýlila jsem se, byla jsem hloupá. Dobře, kam tedy podle vás, pan odpůrce, s dcerou šel? No kam jinam tenhle ožrala? Do hospody. Ale takhle o mě nemluv, prosím tě, jo? Do hospody a malou nechal před hospodou. Prostě jako... jsem šel najednou. Takže prostě... po celou dobu ano, malou zůstala nechala... dcera. Přesně tak, později venku. Jsem mi svěřila, ano. Šel do hospody, na žádný vlastně hřiště dětský nešli. Šel do hospody a malou nechal před hospodou, pověsil jí na rezavej vysoký věšák. Vždyť ho znáte. Ty... Jako malí jsme na to lezli, jako no, děcka. Ho, ne, ty tady plácáš, já, klid. Říkáte, vždyť ho znáte. Já ho neznám, proto jste u soudu, abyste mi tyhle ty věci sdělila. Takže buďte konkrétnější, ano, co pokračovalo, nebo jak to pokračovalo. Naše dcerka Aneška se mi svěřila, že vlastně na žádný hřiště nedorazili, že šli hnedka do hospody a táta jí nechal za rohem, za hospodou, pověsil jí na vysoký rezavý věšák. To už jste říkala, co on prostě na tom věšáku visela, jo, jak dlouho? Visela celý den vlastně, celý den. Přišel potom o půlnoci domů v jednu hodinu ráno a přišel bez ní. Já jsem se úplně zděsila. Prosím tě, bylo vedro, měli jsme žízeň, tak jsme se šli napít. Jo, a mala tě vůbec nezajímá, a ten věšák, to je taková prolejzačka vlastně. To není prolejzačka. Takový dobrodružný pro děti. Jí je 5 let. Je. My jsme na to lezli, když nám bylo 10 let, ale jí bylo 5 let. My jsme na to taky lozili a jedno kolik nám bylo, no. Prostě je to dobrodružný, jo, zábavný pro ty děti. Dobrá. Kdyby se bála, tak na to neleze. Dobře, ale tohle jste si všechno mohli probrat mimo soudní síť. To nejde. Tady pokládám tedy otázky já a odpovídejte laskavě mě, nikoliv panu odpůrci. Co si pod tím věšákem, protože to zní tak prapodivně, ano. Co si pod tím věšákem, protože věšák může být doma, ano. Věšák může být kdekoliv, v šatně, v divadle. Takže visela na podobném věšáku, nebo popište mi ten věšák. Věšák to byl vysoký, rezavý, jako sušák na prádlo, takový věšák. Posadil ji nahoru a řekl, jak jí počká, že za chvilku přijde. Mala tam vlastně čekala až do rána. Potom teda spadla. Nechal ji tam opuštěnou. Dobrá, říkáte, že spadla. Ano, spadla a ano. Co se stalo? No spadla, protože chtěla sama slíz, bála se, spadla, nějaký uchylí tam něco mohlo udělat. Naštěstí se tak nestalo. Plácá. Spadla, vyrazila si tři zuby
a má 6 stehů na rtu. Tři zuby, prosím tě, to byly mlíčňáky, to jí hned doroste, to nic není. A má 6 stehů na rtu. Ale na rtu jako umřela nebo co? No neumřela. No to se zahojí, třeba to bude sexy zvíčka. No umřela, ještě. Pane odpůrce. Dramatizuješ to fakt. To si snad, pane odpůrce, děláte legraci, jestli umřela co? Nebo neumřela. Vy jste byl v restauraci, dcera na věšáku, to opravdu to snad jako... Hrůza. To bylo venku. Pochopil bych, kdyby dcera se občerstvila a vy jste byl na věšáku. Tak, mně to prozatím stačí. Paní navrhovatelko, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, odpůrce, předneste vaše vyjádření k žalobě. Děkuji. Vážený soude, můj klient odmítá vyplacení navrhované částky i to, že by se dopustil trestného činu. Došlo k politování hodné nehodě, ale každé dítě bohužel někdy upadne a zraní se, i když má sebe opatrnější a sebe zodpovědnější rodiče. Můj klient nechal dceru, aby si hrála na pro děti oblíbeném místě asi 800 metrů od domova. Dítě znalo cestu domů a dle zvyklostí místních obyvatel je naprosto normální, že děti docházejí sami jak do školy, tak i na hřiště. Navíc po většinu dne byl své dceři na blízku v několik metrů vzdáleném restauračním zařízení. Můj mandant přiznává, že situaci nezvládl úplně nejlépe, ale jsme přesvědčení o tom, že na trest to skutečně není. Žádáme zamítnutí návrhu. Děkuji. Přesně tak. Přesně tak. Dobrá, postavte se, pane odpůrce. Jaký je váš postoj k rozvodovému řízení, ve kterém se s paní navrhovatelkou nacházíte? No, jsme prostě manželé a tak to bude. Něco jsme si přece slíbili a žádný rozvod nebude. Budeme prostě spolu. Ne, spolu nebudeme. Slíbil jsi mi oporu. Ty vole, celý život. Ty vole, dupinu, a co asi jsem celou dobu? Nejsi nic vůbec, jsi tady ožrala. Ale... piješ. Moment, teď vás přeruším. Já bych to slovíčko, ne, že bych ho přešel, ale pouze bych vás varoval, pokud byste tak neoznačil svoji ženu a v tuto chvíli tedy paní navrhovatelku. Uvědomte si, že to je především žena a to označení si laskavě odpuste. V tuto chvíli nediskutujte vůbec se mnou. Ani se o to nepokoušejte. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Z čeho to budu platit jako? To je váš problém. Chovejte se slušně a nebudete nic platit. Vy tedy nesouhlasíte nejen s tímto žalobním návrhem, a tedy nesouhlasíte i s rozvodem vašeho manželství, no, ano? Vůbec s tím nesouhlasím a od toho jste tady ty, abyste jí to vysvětlil, jak se věci mají, že to je úplná hloupost, co dělá. Já nevím, jste si asi spletl podnik nebo místnost, od toho jste tady vy, to nechte laskavě opravdu na mě, od čeho tady já jsem. Vy jste způsobil zranění vaší dcery, proto tady jste, tak se laskavě k tomu teď nějakým způsobem vyjádřete. No jo, ale to, kdo má děti, tak to ví, ty všude lezou, pobíhají prostě, já sem tam se odřou, něco se stane. To je úplně normální, ne? To tak, přece ano, to je to normální, dětství. Asi tady máme to je dětství. Všichni děti. Ano, to je jako dětství. Nicméně vy jste seděl v restauračním zařízení a dítě bylo na věšáku. Ale prostě to k tomu patří, prostě každý dítě... Co k tomu patří, ten věšák, nebo co ne, teď myslíte? Ne, to je přirozený, na věšáku to měla krásný, jo, ale tam prostě krásný, mohla si lozit a jí to bavilo, teď to bylo vidět, prostě. Bavilo jí viset na věšáku celé odpoledne, celý večer, vlastně noc? Teď mohla si jíst, kdyby jí to nebavilo, takže jí to bavilo, se, no samozřejmě. Víš, kolik je to metrů, víš, jaká je to vejška? Prosím tě. No ty jsi debil, no, fakt no, proč bych měl být debil, jako klid, uklidněte se laskavě. Vy jste měl hlídat svoji dceru, ano? Ano. A vy jste ji nehlídal? Jak to, že ne? Víc jsem ji tam měl, víc jsem na ní viděl. Viděl jste z restauračního zařízení po několika pivech? No tak samozřejmě se nebudu furt koukat, kde se prdeli, jako kde se zrovna ochomejte, ale měl jsem přehled, kde je celou dobu. Takže byla podle vašeho názoru pod dostatečným dohledem. No dohled a dohled je jako no. Takže to zranění byla nehoda, nebo jak si to vysvětlujete? No tak jistě, to byla nehoda, prostě to se stane. Nehoda, ale ona tam byla ještě v 1 hodinu ráno. Co mi k tomu řeknete? No já taky nevím, proč už nešla domů. Z věšáku? Jsi mě snad vyzvedl, no. Jsi šel domů, ne?
co se jí mohlo stát? Nějaký úchylí tam něco mohlo udělat? A co by se jí stalo? Ty máš ty z ty televize úplně pomotanou no, určitě, hlavu. Určitě. Že na to nekoukej, když no. to by tady plácáš jako. No. Jo, co by se jí stalo? Jako, stalo se jí něco? Nestalo se jí nestalo, jenom byla v nemocnici, má tři vyražený zuby a bojí se teď tmy. Ježiš, ty natěláš. No. Pokud má nějaké stehy, jak tady bylo řečeno, tak asi se jí něco stalo, že? Nicméně mě to takto opravdu bohatě. Růza, neschopnej. Stačí klid. Zůstaňte stát. Paní právní zástupkyně, navrhovatelky, můžete nyní pokládat panu odpůrci otázky. Děkuji, pane odpůrce. Vy jste to tady už sám řekla, ale bych to trošku více ráda probrala. Vám přijde úplně normální obvinit pětileté dítě z toho, že nepřišlo dříve samo domů? Tak je to... Já jsem taky chodil jako malej sám domů. Taky trefím domů, ty netrefíš domů, nebo co? Tak za prvé mi netykejte. A za druhé, vaše dcera byla zraněna. Počkejte moment. Vy jste říkal, paní... Pardon. Pardon, vůbec nepřipadá v úvahu. Vy jste říkal, ty taky nech... Já tomu přestávám rozumně. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. A to jsem velice, velice, velice mírný. Příště vás nechám rovnou vyvést ze soudní síně. Takže se láskavě ovládejte. Pane odpůrce, uvědomujete si, že vaše dcera byla zraněná? Co? Tak jako... Si nabila hubu trošku, no, tak stane se. Dobře, uvědomujete si, že si vaše dcera ublížila kvůli vám, protože se snažila slézt z toho věšáku, kam vy jste ji vysadil? Já jsem ji vysadil, protože se jí tam líbilo, měla tam krásný výhled. Kdybyste tam byla, tak víte, jaký tam je výhled pěkný, louka, kravičky a tak. No proto to v tu noc určitě moc hezky viděla, ty proto tam taky byla celou dobu, jak se jí tam líbilo, jo? Ona tam jít nechtěla, Doporučuju vám tam, jděte si tam sednout a uvidíte, je to nádhera. No, tak já mám určitě lepší věci na práci, než sedět do jedné hodiny do rána na věšáku a věřím, že vaše dcera také. Co mi můžete říct k tomu, že jste vůbec nevzala v potaz to, že je 2 metry vysoko a že spadla dolů a že se zranila? Co, jako tak tohle jako... Vám to přijde úplně zcela normální, vy jste neočekával, že by z těch 2 metrů mohla třeba spadnout dolů? Teď já jako vím, že ona umí slíst, to dítě normálně umí slíst, jako těžko, to je normální. Těžko, ale ne pětiletý. Tak evidentně ale, neumí, když spadla, ale, má vyražené 3 zuby a 6 Já když byl malej, tak jsem taky takhle lozil a všude a nikdo se o mě nestaral. Ale polizoval si zásuvku, víš, kolik teklo krve jako Takže zvolá. Vás taky rodiče takhle normálně vysadili na věšák a nechali vás tam vyset celý den? Myslíte, že mě museli? Já jsem tam vylez, prostě já za to nemůžu, že ty dnešní děti jsou. Že jsou takový, jaký jsou, nic neumějí prostě. Diano, ty máš furt strach o něco, jo, ale ty děti se musí pořádně obouchat. Určitě. Prostě musí zjistit, o čem to obouchat? Je. No jasně. My se tady bavíme o dítěti, uvědomujete si to? Ale každý dítě si musí rozbít hubu, když jede na kole, odřít si koleno, píchnout se nůžkama do ruky, prostě musí vědět, co, o čem ten život je. Jako, no, aspoň na to připravený. Dobře, co? Pojďme dál, protože tady se asi úplně nezhodneme, pane odpůrce. Vaše dcera byla vysazena na ten věšák v kolik hodin? No, já nevím, asi jak jsme dorazili. Asi jak jste dorazili. Dobře, asi. Podle vaší dcery jste šli rovnou do hospody, podotýkám hospody, ne, to roztomilý pojem, jak řekla moje kolegyně, restaurační zařízení, to je klasická, typická hospoda. Vesnická butika. Ano, byla. Z domova jste odcházeli v 1 hodinu, jak mi potvrdila moje mandantka. Hospoda je vzdálená pouhých 800 metrů od vašeho domu. Chcete mi říct, že tedy vaše dcera seděla na tom věšáku od 1 hodiny odpoledne do 1 hodiny ráno? No, ona furt neseděla, si tam lozila, houpala se a tak, jako, ne, přece. Houpala se no. na věšáku, To myslíte opravdu vážně? Vy byste chtěl takhle sám sedět na věšáku, bez jídla, bez pití, řekněme více jak 12 hodin? Jak bez jídla, bez pití, kdy tam měla ten batoh, tam měla svačinu. Ale na zádech, tam měla svačinu. Jak si měla vzít? Ale jak si vezmeš svačinu, co to tady, já si jsou na batu, dám si svačinu, ne? Držela se křičovitě, aby nespadla. Maria, stejně ji určitě snědla a ty tady blábolíš, jenom aby se tady zalíbila, prosím tě. Pane odpůrce, vy jste prostě svoji dceru opustil, nechal jste ji tam samotnou na velmi nebezpečném místě. Jí se mohlo stát něco daleko horšího, než co si... Jaký nebezpečný ne. místo, tam jsou všichni známi, co by... Jaký úchyl, prosím tě. Celou dobu sama.
Já si myslím, že je úplně evidentní, že vám na vaší cestě vůbec nezáleží a že jste nevzala vůbec v potaz, co se vlastně vůbec mohlo stát. Nemám více otázek. Dobrá. Ale takhle klid, klid. Paní doktorko, můžete nyní pokládat otázky svému mandantovi vy. Já si myslím, že je zcela evidentní, že dnes zde máme střet dvou výchov, a to výchov přecitlivělých matek a výchov otců, kteří razí jaksi teorii, že dítě by si mělo vše prožít na vlastní kůži. Má kolegyně vzhledem k tomu, že má jedno dítě, tak patří mezi ty přecitlivělé matky. Já mám čtyři, takže také jako vy neřeším každou odřeninku či vyražený zoubek. No, ale já bych se podívala na to, proč tady dnes skutečně jsme, protože si myslím, stejně jako vy, že to nebude úplně tak kvůli visící dceři na věšáku, ale kvůli penězům. Můžete nám říct, v jaké finanční situaci se nyní nachází vaše rodina? No, jako není to žádná sláva, že jo, protože stát se u nás nepostará, furt posílá na nějaký ty migranty nějaký peníze, nějaký do Afriky nebo něco. Já se omlouvám, takže... že vám skáču do řeči, nicméně trošku vám budu oponovat, přeci jenom je to povinností rodičů se postarat o své dítě, nicméně ano, také s vámi v některých z těchto témat nesouhlasím. Nicméně vyčetla vám někdy manželka to, že vlastně si vedete tak, jak si vedete? Ta má furt nějaký pindy, jako kdybych za to mohl. Samozřejmě, můžeš. No, nemůžu. Platíš hospodě známým, všem platíš, pak nemáme peníze my. Ale prosím tě, ty víš prdlačky, no, co se určitě tam děje. Já jsem toho slyšela. Jo, slyšela, ty. No, pane odpůrce, proč si myslíte, že vaše žena, paradoxně vaše žena, chce po vás odškodné? No, proč asi chce mě úplně oškubat, jako? Tebe jo, a co chci oškubat? To chci pro naší dceru. No, chceš mě oškubat teď i během rozvodu, jako, jsi nenažraná. Prosím tě, co my dva společného asi tak máme za majetek, víš to vůbec? Co my? Třeba ten? Byt? Byt máme. Máme byt, jo, jaký byt máme, teď bydlíme v podnájmu. Co? Od kdy jako? Od začátku. Jsi spadl z nebe nebo co? Tak to? Tak auto. Určitě se vůbec o nic nestaráš, všechno jenom na mě. Vůbec nemáš přehled o domácnost. A auto, prosím tě, za to by se nedostal ani 30 tisíc. Kolik? Za to by... jedno, auto chci. Chtít můžeš. Dobře, můžete si povídat o autu mimo soudní síň, ano? Paní doktorko, pokračujte. Děkuji, vážený soudu, já nemám ani řidičák. Potom ti je Takže vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. Vy jste se nerozhodl ovládat, takže vás to bude stát dost peněz. Paní doktorko. Děkuji, já jsem chtěla pouze říct, že nemám na mého mandanta další otázky, ale evidentně, jak se paní navrhovatelka orientuje v majetku jejich rodiny, tak je velmi materialisticky založená a proto se, myslím si, oprávněně domnívám, že dneska zcela účelově podala tuto žalobu za účelem získání zisku o něch 100 000 korun, které požaduje minimálně po mé mandantovi. Takže bych se jí ráda zeptala. Dobrá. Posaďte se, pane odpůrce, paní navrhovatelko, postavte se. Tak. Paní navrhovatelko, vy jste s mým mandantem v rozvodovém řízení. Je vám známo, že po rozvodu si budete dělit nejenom ty plusy, ale i ty mínusy, čili i dluhy? Samozřejmě, ale my nic nemáme. Tak jak si můžeme dělit dluhy? Dobře. Já si myslím, že by se vám celkem asi hodilo dneska vysoudit o něch 100 000, abyste je měla ty dluhy čím zaplatit, protože není pravdou, že žádné dluhy nemáte. Tak 100 000 není určitě pro mě, to je pro moji dceru. Jak odškodný. Víte, co tam musela prožít nahoře, na tom věšáku celou noc, celá se klepala. Nevím, já jsem tam s ní nebyla a vy jste tam nebyla taky, takže nevíte, zase jí to líbilo nebo nelíbilo. To není pro mě, to je pro moji dceru. Nehledě na to, že předpokládám, že šlo okolo spoustu lidí a kdyby to skutečně bylo natolik vážné, jak se nám tady snažíte tvrdit, tak by asi někdo pomohl. Evidentně vaše dcera působila tak, že jí to tam baví a že to zas určitě, takové trauma pro ní nebylo. Nicméně vám je úplně jedno, kde můj mandant veme o něch 100 000, které po něm chcete? To mi je úplně jedno. Námitka, vážený soude, proč by moji klientku mělo zajímat, kdyby odpůrce vzal peníze na případné odškodné? Dobrá, námitka se připojí. Já si myslím minimálně z nějaké elementární slušnosti, kolegyně. Dobrá, jsou přeci jenom ještě manželé. Kdyby byl slušný váš klient, nemuseli jsme tady dneska vůbec být. Námitka se připouští, paní doktorko. Děkuji. Dejte se jinak. Až dělá přes časy v práci, dobře, mě to vůbec nic není, mě to je jedno. Klid, 100 000. Paní doktorko. Dobře, já se budu ptát jinak, nicméně ráda bych ještě u těch financí zůstala. Dobrá, to samozřejmě nicméně povoluji, ale ano, ne ve smyslu toho případného očkodného. Ano, ano. Dobře, tak paní navrhovatelko, kde jste zaměstnaná? Teď momentálně 2 měsíce nejsem nikde, skutečně, ale to není moje chyba. To je něco, co jsem dělala. Ty si myslíš, že já budu dělat přes časy, ty si budeš tu svojí kostnatou podrvále doma, já a já se sedřu, ne?
tuhle, tyhle. Já jsem postavte se. Vy já jsem pracovala. Klid. Vy si nedáte říct, vy jste dokonce to slovíčko doplnil tímto gestem. Kdo to má poslouchat tohle? No ano, to vám chci říci, kdo to má poslouchat. Takže dalších 2500 korun, posaďte se. Paní doktorko, pokračujte. Umravněte nejdřív svého mandanta, ano? Pan soudce má na to právo, takže se umravněte. Děkuji. Takže vy jste nezaměstnána. Dva měsíce, není tohle samozřejmě mojí chybou. Ano, to říkají všichni, co jsou nezaměstnání. Byla jsem s tebou dlouho doma. Ale na tom se už pracuje, abych šla zpátky do práce. Na tom se už pracuje, abych šla do práce. A že jste před chvíli vyčítala mému mandantovi, že vydělává málo, že jak se o vás nepostará. Ale starý vy se taky zrovna dvakrát nepřetrhnete. No. Dobře, takže musím říct, že jakási finanční injekce, kterou požadujete po mém mandantovi, by se vám skutečně hodila. Je to určitě ne, to je proceduru. Vám ne? Trváte si na tom, prosím, že to je proceduru? Samozřejmě, že trvám. Dobře, tak já doufám, že během dnešního pojednávání se ukáže, pro koho ty peníze skutečně přesně chcete. Tak, děkuji, nemám další otázky. Dobrá, paní doktorko, můžete nyní klást otázky své mandantce? Děkuji. Paní navrhovatelko, kde jste vzala informace o tom, jak probíhal ten den? Samozřejmě od mojí dcery v nemocnici. Mm-hmm. Když jsem jí šla navštívit, svěřila se mi. Prostě máme k sobě důvěru. Řekla mi všechno, jak se strašně bála, že ji tam tatínek nechal. Mm-hmm. Jo, nemohla se najíst, nemohla nic, třásla se celá, bála se, byla tma, do rana tam byla opuštěná. Myslíte si, že by vám dcera lhala? Ne, nevěřím tomu, máme k sobě důvěru, ale... Takže byla tedy jednoznačně opuštěná svým otcem, samozřejmě ano? Samozřejmě byla. Byla tam sama a ke mi má důvěru, takže já mojí dceři prostě věřím. Dobře, jaký nyní máte, řekněme, vztah s vaší dcerou vy a váš manžel, ještě ten manžel? No, já mám s Aničkou pořád perfektní vztah, protože je to moje dcera, já ji miluju, ale s Mirkem tam není vůbec žádný vztah. No, on se vlastně asi? O nic nesnaží. Protože proti mě furt navádí, no, že jo? Určitě. Vy jsi starý Božrala, vždycky zapomeneš jenom u hospody. Takže vaše dcera nechce se svým otcem tedy trávit čas, ani na krátkou chvíli? Na kratoučko, když jsem v přítomnosti já, tak ano, ale když jsou sami, tak nechce, bojí se a prostě musím tam být jenom u nich já. No, a stejně samozřejmě... si vlastně nemají co říct, vlastně on vlastně ani neví, co se s ní povídat. Ale co si mám asi si povídat? No, je to tvoje dcera. Jako mám se s ní bavit o fotbale? No, nebo o ženské? To tvoje dcera. Jako to je děcko, ne? Máš si trávit nějak čas a zabavit se a máte si prostě dělat... Vždyť jsem ji vzal ven, ne? Jo, to jsem viděla. Ano, a pověsili na věšák. Já nemám více otázek, děkuji vám. Taky děkuji. Dobrá, můžete se posadit, paní navrhovatelko, váš výslech skončil. Já se omlouvám, mohla bych mi doplňující otázku na paní navrhovatelku? Jistě, tak se ještě postavte. Paní navrhovatelko, ve výslechu mojí kolegyně zaznělo, že dceru nechal až do 1 hodiny do rána venku. Co jste dělala vy jako zodpovědná matka? Vám nebylo divné, že 5letá dcera není doma v 1 hodinu ráno? Samozřejmě to mi to divný bylo. Hledala co jste dělala? Hledala jsem jí. Skutečně? Ano, našla jsem alarmovala policii. Námitka, vážený soude, proč by to dělala? Dcera byla v péči svého otce. Přesně tak. Námitka se nepřipouští, pokračujte, paní doktor. Mě by jenom zajímalo, jak jste postupovala vy, protože mého mandanta zde napadáte za to, že se chová nezodpovědně, že dceru pověsil na věšák, že si ji nevšímal, že z ní nemá dobré vztahy, kdežto vy jako matka jste v 1 hodinu naprosto nedbala na to, že není nezletělá dcera doma. Takže vy jste ji šla hledat do té... No, měla být se svým otcem. Ano, měla být se svým otcem. A vám nebylo divné, že v 1 hodinu ráno nejsou doma? Samozřejmě mi to bylo divný, ale prostě byla v jeho péči. Myslela jsem, že oni dobře postaráno, že se prostě někde zastavili a někdy prostě stráví čas. I v 1 hodinu ráno? Mohli třeba někde přespat u známých, nebo já nevím. Prostě jsem... To už se někdy stalo, že jste měla toto podezření, že by třeba otec přespal u známých s vaší dcerou? Stalo se to někdy, že by přespal s vaší dcerou? Uznám. Ne, nestalo se to. Nestalo, tak proč by se to mělo stát teď? Já jsem pouze vážený soude chtěla doložit, že paní navrhovatelka asi není tak zodpovědná matka, jak se nám tady celou dobu přesto jsem snaží. Přesto jsem doufala, že se zlepší jejich vztahy k sobě. Ano, vy jste doufala, ale bohužel k tomu nedošlo a naopak dojde k zvrácení vašeho manželství, protože nejenom, že můj mandant, jak se snažíte tvrdit, je nezodpovědný, ale i vy jste velmi nezodpovědná matka, když své nezletilé dítě v 1 hodinu ráno nehledáte. Děkuji. Námitka, váš kolegyně, tohle nemůžete myslet vážně, byl v péči svého vlastního otce. Ne, námitka se nepřipouští, opravdu se nepřipouští. Nicméně váš výslech skončil, můžete se posadit. Řízení pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává prvního svědka, pana Jiřího Šotolu. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. V jakém vztahu jste k účastníkům řízení? No,
to by mě taky zajímalo, co? Diana je pouze moje kamarádka. Dobrá kamarádka a jejího manžela samozřejmě znám z vyprávění. Bývalýho manžela, to už je minulost. Ale brzdi, kotě, jo, brzdi. To kotě je paní navrhovatelka, ano? A vy jste pan odpůrce, já vám to musím znova zopakovat. A vám to chci říci, také toto je pro tuto chvíli paní navrhovatelka, pan odpůrce. Vy jste u soudu, pane svědku, ano? Takže jak znáte tedy pana odpůrce? Tak znám ho jednak z vyprávění a tady kamarádky Diany a mnohokrát už jsem jí pomohl. Vím, jaké má problémy tady s panem odpůrcem. Chci se ptat, říkáte, že jste jí pomohl, paní navrhovatelce. Jak jste jí pomohl? Tak jako kamarádce, kdykoliv potřebovala, ať už finančně, nebo protože to sama nějak nemůže utáhnout a nejen to, tady tohohle člověka už jsme, prosím, párkrát společně táhli domů. Jeho. Byl úplně na plechy. Jo, že jsme tahali. Že o tom nic nevím. No, tak, aby si o tom věděl. Kdyby jsi viděl, jak jsi vypadal, tak si ani nevěděl, jak se jmenuji já, kdo jsem vůbec sem, ani jak se dostal domů. Dobrá, jen tak mimochodem ten výslech vedu já, takže odpovídejte mě. Co víte o projednávaném sporu, pane svědku? Tak vím o tom určitě víc než tady pan odpůrce, protože onu noc, kdy se všechno stalo s Malou Aneškou, tak mi Diana jako dobrýmu kamarádovi volala, protože byla opravdu v nouzi, cítila se strašně, že její dcera leží v nemocnici a prostě je ošetřovaná z vážných důvodů, které způsobil tenhle ten člověk. Takže jste si, dá se říci, s paní navrhovatelkou hodně blízcí, ano? Chci slyšet ano nebo ne? Jsme kamarádi. Jste kamarádi. Dobrá. No, mně to prozatím stačí, paní právní zástupkyně navrhovatelky. Svědek byl předvolán na váš návrh, můžete mu nyní pokládat otázky jako první. Děkuju. A pane svědku, jak dlouho se přátelíte s mojí klientkou? No, známe se 2 roky, kdy nastoupila k nám do práce. To bylo v dobu, kdy Aneška šla do školky, takže Diana měla čas začít pracovat, nemusela se starat jenom o dítě. Ano. A ty 2 roky už tedy víte, že má problémy doma? Celé ty 2 roky to vím, ano. Dobře, pane svědku, jak jste mé klientce třeba pomáhal? Tak jak jsem již zmínil panu soudci, ano. Říkám tedy finančně, snažím se jí být a snažil jsem se vždycky být i oporou jako ano. kamarád. A v nejhorší chvíli, kdy ho opravdu táhla z hospody, v takovém stavu, že neuměl chodit, tak samozřejmě zavolala mě, protože bydlíme kousek od sebe a rád jsem jí pomohl. Když tedy bydlíte blízko, jste v blízkém kontaktu, jste přátelé, předpokládám, že jste několikrát asi i viděli, jak se pan odpůrce třeba chová ke své dceři. On se k ní nechová nijak. Ta holka je pro tebe úplný vzduch, ty to dítě skoro neznáš. Vůbec nemá o ní zájem. Pane svědku, ten den, respektive tady ta noc, o které tady hovoříme, když se Anešce stal ten úraz, vy jste jel do nemocnice za mojí mandantkou a její dcerou, je to tak? Ano, jel jsem za ní poté, co mi Diana zavolala. Mm-hmm. Jo, takže teď je mi to úplně všechno jasný. Vy spolu asi něco máte, nebo způsobil, co? Jo? Ty tady děláš, že jsi nějaký velký kamarád, nebo co, a jezdíš za ní. Já se snažím být slušně, a odpovídám na otázky. Pořádku, pane svědku, nenechte se. Vůbec jezdíš za moji dceru do nemocnice? Nepokládejte otázky, pane odpůrce. Vy jste tady o to, abyste odpovídal na otázky. Ano, jak říká pan. Dovídám věci teda. Vůbec na mě nemluv, já se budu věnovat této straně. Jistě, děkuji, pane svědku. Vy jste přímo slyšel, co řekla dcera své mamince? No, o tom, co se jí stalo? Když jsem přijel do nemocnice, tak to zrovna všechno popisovala lékaři, který ji ošetřoval. Takže jsem slyšel, co vlastně vypověděla a to je prostě katastrofa, to je neuvěřitelný. Co prostě to dítě nelže. Prostě, ty vole, nekecej tady. A co jste tedy slyšel? Nekecej. To, že jí nechal na starým rezavým věšáku u nás u pole. Ty vole, to je písnička fut do pola. Tam jí řekl, ať se pevně drží. To dítě si to nevymyslelo. No. Přesně. Ať se pevně drží. Oni tam prostě zaparkovali jako auto, jo? A šel si v klidu do hospody, aby se mohl bavit. A dítě tam nechal. To není a to pravdě. Místo, vy to místo dobře znáte, vy víte, jak ten věšák tady vypadá? Všichni v okolí tam to místo známe, jo, to je takové starý rezavý věšák prostě u pole.
je to přímo hnusné místo, je tam plno hmyzu a všeho možného. Jako nikdy jsem neviděl nějaké děti, že by se tam nebo co? Hrály. Krásný výhled tam je, tak tady nedělej. Vy jste nikdy neviděl nějaké děti, aby si tam hrály tady? Je to opravdu, řekněme, nechutné místo, určitě nevhodné pro to. Rodiče by je tam ani ve svým vlastním doprovodu sled nepřivedli. Dobře. A pane svědku, vy víte ještě něco, je to tak? Můžete prosím soudu sdělit, o co tady jde? Nejprve jsem o tom Dianě neříkal, netušil jsem, co se poté může stát, ale ten den osudný, kdy se Aneška zranila, všechno, co se stalo, tak byl tady Mirek přímo za mnou u mě doma. Ano. A poprosil mě, jestli bych Anešku nepohlídal. Ty jsi sráč, já prostě. Jsem bohužel neměl čas a tady od navrhovatelky, od Diany, jsem věděl, že mají spolu jít na nějaký soutěže prvního jarního dne. Ano. A říkal jsem si zároveň, je to její otec, tak aby byli spolu, že se do toho nebudu plíst. Ty zase zalez do ty díry, z které jsi vylez. Prostě. Takže ty z mě nebyl, není to pravda? Co? Takže Leni, pan odpůrce se snažil své dcery zbavit ještě předtím, než chtěli do hospody, ale protože se mu to nepodařilo, tak ji tedy pověsil na ten nechutný rezavý věšák. Je to bohužel tak. Jsem netušil, co udělá poté, když odmítnul to ano, vydání. Ano, samozřejmě to není vaše vina, zodpovědnost za ní nesl v tu chvíli on. Já nemám více otázek, děkuji. Dobrá. Paní doktorko, nyní můžete pokládat svědkovi otázky vy. Děkuji. Pane svědku, nechcete nám tady tvrdit, že dnes vypovídáte nezaujatě? Říkám pravdu a v ničem nelžu a nevím, jak to myslíte, nebo kam tím směřujete? Vy nevíte, jak to myslím, tak zeptám se takhle. Nelžete? Nelžu. A proč říkáte pravdu tedy? Byl jsem předvolán, abych vypověděl a vypovídám, co vím. A není to náhodou z toho důvodu, že máte bližší vztah s paní navrhovatelkou? Stále nechápu, kam tě míříte. Vy se snažíte na něco narážet. No tak já nejsem tady ta, co na něco narážela. To si myslím, že je tady jiná osoba. Nicméně zeptám se úplně otevřeně. Máte intimní vztah s paní navrhovatelkou? Pravdu řekni. Vy se mě jako ptáte, jestli spolu spíme? Ano, pokud vám to rodiči doma nevysvětlili, intimní vztah znamená, že spolu spíte. Tak v tom případě spolu intimní vztah nemáme a nikdy jsme neměli. Ale nekecej. Ano, dobře, tak nekecej, vám, já jsem si teď uvědomil, proč tady vlastně vůbec jsme. Ale ty otče. Že to je jenom záminka, ta malá houka, že se něco stalo. Pane odpůrce. Anešce, co? V klidu. Dobře, já vám sice nevěřím, že spolu nespíte, ale dobře, vy jste pod přísahou. Námitka vážený soude, přesně tak, kolegyně, sama jste si to teď řekla. Náš svědek ví, co to je křivá výpověď, proč by vám mělo lhát. Námitka se připouští, pokračujte. Děkuji, zeptám se na něco jiného. Vy jste řekl v předešlém výsechu kolegyni, že jste několikrát paní navrhovatelce vypomohl. Vypomohl jste jí finančně? Jak jsem prohlásil a vypověděl, vypomohl jsem jí několikrát finančně. Ano, a mě by zajímalo, o jakou částku šlo. Je to už v současné době něco přes 90 tisíc korun. Ty krávo, a vy spolu nic nemáte, my chcete přes 90 tisíc korun. Ano. Jste poskytl ženě, se kterou jste jenom kamarád, je to tak? Ženě, která je má blízká kamarádka a má doma tak velké problémy díky tady tomuhle člověku. Takže, který není schopný prostě rodinu obstarat, není byl, schopný zaplatit nájem, není schopný zaplatit jídlo a ta žena je prostě na to všechno sama. Takže paní Svědku, vy ožralo jeden. Jste se teďka pěkně na mě domluvili, jo? Chcete ještě ze mě vytřískat prachy nějaký, jo? A rozvíjet se chceš. Pane Svědku, vaše odpověď na moji předešlou otázku mi pouze potvrzuje moji teorii, že by se paní navrhovatelce o něch 100 tisíc, které požaduje dnes po mé mandantovi, hodilo právě na to, aby vám splatila onen dluh ve výši skoro 100 tisíc, protože jste uvedl, že to je skoro 90 tisíc, takže si myslím, že vypovídáte zcela zaujatě Podívejte, já na tom nejsem finančně zrovna špatně a nepožaduji po ní ty peníze z teďka hned zpátky. A vy ty peníze po ní vůbec nebudete chtít vrátit, protože očekáváte, že spolu v budoucnu budete, nebo jak? Vy byste snad chtěla po někom blízkém, aby vám vracel peníze v době, když to zrovna nemůže dovolit? Nepokládejte otázky, odpovídejte na otázky. Omlouvám se. Děkuji, ale já mám ráda odpovím. Naštěstí moje rodina je tak dobře finančně zabezpečená, že nepotřebuje si půjčovat peníze. Nicméně, myslím si, že když někdo někomu dluží peníze, tak ten, komu jsou ty peníze dlužené, ty peníze chce vrátit. A právě proto si myslím, že vy do budoucna už plánujete život s paní navrhovatelkou a proto dnes vypovídáte. Tohle jsou spekulace. Vypovídáte tak, jak vypovídáte v její prospěch. Děkuji, nemám další otázky. Já vím, ale nicméně spekulace to jsou, námitka se připouští. Dobrá, pane svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit.
Soud předvolává druhého svědka, pana Luboše Valeriána. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. V jakém vztahu jste k účastníkům řízení? Cože? Pane svědku, zeptám se vás takhle. Znáte paní navrhovatelku, znáte pana odpůrce? To jo. Prosím? To jo, to znám. To jo. A jak je znáte? Jak znáte paní navrhovatelku? Tak kamarád Mirek a tohle je blbka. Jak blbka ty? Co to máš za kamarády, tohle sto? Tohle je realita, paní navrhovatelka, já jsem vám to před chvílí říkal. Pokud ji takto ještě jednou označíte, tak vám udělím pořádkovou... Já ji nemám rád, paní. My se ani pokutu. Neznáme. A proč ji nemáte rád? Je to nepříjemná ženská. Jasně. Ano, vy jste velice stručný. Proč je to nepříjemná žena? No, má jenom nějaký problémy a... Má problémy a proto je nepříjemná, že ne? Je, to je zvláštní zdůvodnění. Jo. Dobrá, tak se vás zeptám jinak. Co víte o tom sporu, který tady dnes projednáváme? Že to podle mě blbost, je to kravina. Budeme volit asi vhodnější výrazy, ano? A budeme se chovat slušně. Jsme u soudu, pane svědku, je vám to jasné? Tak a proč vám tedy, abych to řekl slušně, připadá toto řízení nesmyslné? No, protože normálně... Já, že nejsem normální. No jasně, když to každý ví. Jste oba dva hrozná, hrozná ženská je to. Dobrá, tak. Proti něco vadí. Jo, jo. Dobrá, uděláme to jinak. Mně to prozatím stačí. Paní právní zástupkyně odpůrce, svědek byl předvolán na váš návrh. Můžete mu nyní pokládat otázky jako první. Děkuji. Pane svědku, je můj klient dobrý člověk a otec? Určitě jo. Když chce pozvat celou hospodu, když nemám peníze, tak to mě zaplatí a všechno bez problémů. Tak potom jsou ty peníze, vidíš, aspoň někdo mě umí ocenit, no konečně. A kdo komu potom platí? Co? No a cože platím, jako nebuď takovej škrt, prostě mám kamarády, tak se jim snažím pomáhat. Jak škrt, takový peníze, jo? Vůbec nemáš vůbec přehled o domácnosti, nic. Ale prosím tě, já mám přehled, ani nevíš, tak jo. Tak to bych maximálně. Závědí, že mám kamarády. Určitě, a jaký? Můj mandát, paní navrhovatelko, na rozdíl od vás, aspoň chodí do práce a vydělává si. Takže, ano, chodila, už nechodíte. Pane svědku, ohrozil někdy můj mandant svoji dceru? Ne, to nikdy. A někdy se ztratila, tak jsem ho našla. Kdy se ztratila? Myslíte on den, kdy se ztratila? Nebo... Kdy se měla ztratit? O tom nic nevím. No minule, pamatuješ, ne? Kdy minule? Kdy? Neřeš to tady, to nemusí rozebírat. Co v zimě, když měl jít na mši s malou? No počkej, to jsem vás pustila jenom jednou přece. Na mši? Jednou večer měste jít na mši. A kdy jste zůstali? Ale víš já, kotě, tam bylo plno v kostele, ječeli tam starý báby, tak tam přece nebudu brát holku, to není nic pro ní. Takže jste byli zase v hospodě? No tak šli jsme jenom se projít a šli jsme kolem toho restaurace a dali jsme si jedno. Se děláš zimě srandu snad? Co? Dobře, hezky si povídáte o hospodě, nicméně výslech vede paní doktorka a vede ho vůči panu svědkovi. Takže paní doktorko, pokračujte. Děkuji. Pane svědku, já bych se raději obrátila k tomu dni, kvůli kterému dnes tady teda jsme, kvůli tomu dni, kdy tedy malá údajně tady vysela na tom věšáku. Co nám k tomu můžete říct? To bylo, když spadlo toho. Co? Cože, o tom taky nic nevím. Myslím, že to je 2 roky stará záležitost, to je promlčený. Oh, to je, jak jsem byla u mojí maminky v nemocnici. Zvolil jste nepříliš vhodný výraz, nicméně spadla... Do h***na, do jak, kde? Do Kravského lina za hospodou. Dobrá. A kdy to bylo? Minulý zimě. Ty vole. Tak nám to popište, proč tam spadla, jak tam spadla a tak dále. No, minulý zimě jsme byli v hospodě za hospodou, no ona spadla do Kravského lina. Byla to fakt sranda. No to musela být fakt sranda, že o tom nic nevím. A kdy to bylo, no, prosím, to byla mě, to je, opravdu jak jsem velká byla legrace. Paní doktorko, pokračujte. Pane svědku, ale já bych se ráda dopracovala k tomu dni, kvůli kterému dnes tady jsme, a to je ten den, kdy tady seděla na tom věšáku, na který tady měl posadit můj mandant. No, myslím tohle, ano. A to byl dobrý nápad, dobře to vyřešil. Myslel to můj klient dobře? Určitě.
Měla by se na mé courala, tak jen nemohla courat, byla na vzduchu. Pro ní nebo pro něho? Prosím tě, se tam měla dobře, už jsem ti to říkal, tady jasně, vidíš, že tam byli jiní lidi a viděli to úplně stejně. Jenom ty všecko dramatizuješ a řešíš a jasně, vlastně proč jsme tady, je jasný, že jo, koho tam máš, no, jako určitě, jo, tady to pak snažíš se zahrát, že to je kvůli tady určitě tomuhle, ale no, přitom myslíš úplně na něco jiného. A o čem mluvil teď před chvílí vlastně, co? Před dvouma rokama, co před dvouma rokama? Dobrá, jsme tu kvůli něčemu jinému, paní doktorko, pokračujte, ať se vůbec někam dostaneme. Děkuji, pane soudce. Já nabývám dojem, že pan svědek není v úplně dobré kondici a mám dojem, že buď pod vlivem alkoholu či nějaké omamné látky, takže v podstatě jeho výpověď nám nepřináší žádný smysl a doufali jsme, že se dozvíme dosti podstatné informace k tomu dní, nicméně, jak jsem uvedla. A když jsem říkal, že mu pomůžu, tak jsem tady, myslíme si, že pan svědek Magore, je pod vlivem, takže nemám pomoh, další otázky, děkuji. Já jsem říkal, že jsi frajer. Jsi mě pomohl, no to jsi mě pomohl teďka, ty vole. To je frajer, ty jsem staral svý dítě. Vole. Ty buď sticha, ty hvězdo. Dozvídám pěkný věci, o kterých ani nevím, je mi z toho zle. Ale prosím tě. Dobrá, paní doktorko, můžete nyní pokládat otázky svědkovi vy? Vážený soude, já si myslím, že otázky z naší strany na pana svědka nebudou potřeba. Já myslím, že jsme se dostatečně dozvěděli to, co asi protistrana vůbec nechtěla. A to, že pan odpůrce je velmi nezodpovědný otec, že má velmi pochybné přátele a že si bohužel snad ze své dcery udělali nějakou hračku, kterou buď pověsí na věšák, nebo ji hodí do lejna, nebo ani nechce vidět, co více. Ty pipilo, takhle o mě mluvit nebudeš, ty vole. Já si myslím, že je zcela evidentní, že pan odpůrce. Já mám svoji dceru rád na hodu. Postavte se okamžitě. Máte ji rád, proto ji hážete do h***a, necháváte ji věšet na věšáku. Ty vole, Pipino, tohle já tady poslouchat nebudu od tebe. Takovýhle keci. Postavte se. Takhle za mě nebudeš urážet, já ji mám rád. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 50 000 korun. Posaďte se. Ale má jí rád. Vážený soudu, já se omlouvám za mého klienta, nicméně bych poprosila moji kolegyni, aby se vyvarovala těmto konstatováním. Pokud paní navrhovatelka měla podezření, že můj mandant je natolik špatný otec, tak mu ho neměla svěřovat. Takže si myslíme, že díl viny je i na její straně. Děkuji. Dobrá. Paní doktorko. Ano, o tom samozřejmě můžeme polemizovat, kdo jaký má podíl viny na tom, co se stalo. Dobrá. Nemluvím o tom, že se to stalo, kolegyně. A je za to zodpovědný váš. Dobrá, pán, pokračujte ve výslechu. Jak jsem řekla, my nemáme otázky na pana svědka, myslím, že řekl vše potřebné. Dobrá, pane svědku, můžete se posadit, váš výslech skončil. Právní zástupci. To se děje, já nic nechápu. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Nikoliv nemáme. Vaše strana? Ne. Dobrá, soud usnesením vyhlašuje dokazování za ukončené. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Miroslav Kasal, narozený dne 21.4.1979, je vinen ze spáchání trestného činu opuštění dítěte a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 2 let nepodmíněně. Miroslavu Kasalovi se dále ukládá povinnost zaplatit navrhovatelce 100 000 korun s 8% ročním úrokem a nahradit jí náklady tohoto řízení ve výši 24 602 korun, to vše do 3 dnů od právní moci rozsudku. Soud skončil, můžete opustit soudní síň. Je úplně špatně z toho, když si vzpomenu, jak Anežce muselo být. Už ji nenechám nikdy samotný spolu. Neměla jsem si myslet, že se můj chlap změní, když sám nechce. A za co mám jít jako sedět? Já holku hlídat nechtěl, to Diana mě donutila, to je její chyba. Ženský jsou o to, aby hlídali děti, tohle není moje práce, to je nefér. Manželství navrhovatelky a odpůrce nedávno došlo svého konce. Rozvod je úspěšně za nimi a zatímco si Miroslav odpikává svůj trest, Diana začala skutečně randit se svým kamarádem Jiřím. Zdá se, že jim to bude klapat. Jiří má totiž rád nejen Dianu, ale i její dceru Anežku, o kterou se na rozdíl od jejího biologického tatínka začal příkladně starat.